Vážné dámy, vážení pánové, všichni ostatní, vítejte v dyník, k moje jméno je Tim a dneska se podíváme na ústřižek z rozhovoru mezi Danem Vávrou, Filipem Turkem a Urzou. Důvod, proč jsem se vybral tenhle ten klip a proč se to chci mluvit, je proto, že mě jako libertariána se poměrně dost lidí ptá, jaký je můj názor ohledně společnosti pro obranu svobody projevu. Tohle je organizace, kterou založil Dan Vávra, ve které se snaží prosadit, aby státy nebo prostě Česká republika ve všeobecnosti žádným způsobem neomezovala svobodu projevu na internetu anebo veřejně. A byť z principu souhlasím s myšlenkou tohoto návrhu, to znamená, já si podporuju to, aby svoboda na internetu a ve společnosti byla zachována, myslím si, že Dan Vávra a Filip Turek jsou v jejich argumentaci poměrně pokrytci a připravil jsem si pro vás několik ukázek a dokonce i příkladů, které bych rád analyzovat. Ze začátku vám pustím tento klip, abyste se na to udělali názor sami. Pustím ho až do konce, nebudu ho nějak přerušovat a až potom si vysvětlíme, kde přesně vnímám problém s argumenty Dana Vávry a Filipa Turka. V rámci tohle boje nestrácet ze zřetele, jaký je jeho cíl. Protože co občas vidím u konzervativců a těch, kteří se nazývají pravičáci, že chtějí tak moc bojovat vůči levičákům nebo nějakým socialistům, až začínají využívat vlastně jejich metody, což potom může dopadnout velice špatně. Krásný příklad toho je na, se, odehrál na univerzitách ve Spojených státech, kdy v 50. letech tam byl takzvaný ten Red Scare, jakože se báli toho, že jsou tam všude komouši, což byla do nějaké míry jako pravda, protože byla studená válka a že o Sověti tam měli nějaké svoje, nějaký svoje prostě špiony a komunistické buňky a podobně. A teď se to nějak jako rozkrylo v té Americe a vypukla panika, a teď to začalo jako komouši, přece nebudou učit naše děti na univerzitách a podobně. A vy eskalovalo to... Aby eskal... Já jsem, já mě, jako vlastně mě, prosím. čím víc o tom mekartismu vím, tím mi mě připadá lepší. A, ty, a, ale, ale to, tak, nech, nechte to, urzu Přesně ten mekartismus byl podle mě jako obrovský problém, protože to, to, co, to v co to jako dospělo, bylo to, že oni tam přesně udělali to, že jako pokud chceš učit na univerzitě, tak musíš podepsat, že nejsi komouš. Mm -hmm. A prostě, což znamená, že to je... <laughs> za mě žádný problém. Za mě velký <laughs> problém, protože je to přesně to, je to ta filtra, je, je, zajímavý, jak vlastně třeba vy dva jste hrozně moc pro tu svobodu slova ty názory, aby vás od někud nevyhodili za názor, ale tenhle ten názor, který se vám nelíbí, tak žádný problém. A to je podle mě hodně jako... Já to neschválu, protože si myslím, že to byl start toho, že všechny ty univerzity ve Spojených státech jsou absolutně to chci, jako to, chci říct, jo, pravda, to chci, říct, to chci říct, ale může můžu to fakt dokončovat. Uh, jo, ale jo, to je nadsázka. Jo, to ale, to prostě, říká, ale. ale prostě ten Mekart... Tak, tahle ten klip ještě rozdělím do dvou kousků. Já zastavím tady, kdy Dan Vávra říká, že je to nadsázka a ten tvůj, vlastně tu svůj podporu Mekartismu nemyslel seriózně. Tadyhle je zapotřebí si všimnout, že Urza dělá dva rozdílné argumenty. První argument je čistě jako nekonzistence toho, že na jednu stranu říkáme, svoboda slova je důležitá, neměli bychom vyhazovat lidi z práce za názory, a na druhou stranu oni říkají, že je v pořádku vyhazovat prostě komunisty z práce. Což jako, já asi nemusím vysvětlovat, že si protiřečí. Filip Turek do toho skočil s tím, že já nepodporuju tohle vyhazování, ne kvůli tomu, že se to kontradikuje, ale protože to vytvořilo precedens k tomu, aby americké univerzity potom mohly zaměstnávat především levičáky a celá společnost se otočila. Všimněte si, že reakce, která teď přijde ze strany Daniela Vávry, není na ten první argument, to znamená kontradikce toho, že jako na jednu stranu říká svoboda slova cancel culture špatná a na druhou stranu říká měli bychom vyhazovat tyhle studenty, ale říká ano, já souhlasím, že McCarthy byl zlý, protože to naopak pomohlo levičákům dlouhodobě. McCarthyismus přesně vedl k tomu, že se teda řeklo, že akademický prostředí už není apolitický, ale že je vlastně v pohodě říct, že kdo chce působit v americkém akademickém prostředí, musí mít nějaký politický názor. No, jestli. Což vlastně bylo otevření pandořiny skřínky, kdy na začátku to udělali ty konzervativci, kteří se chtěli zbavit komoušů, jenomže potom se to celé obrátilo proti ním a v podstatě dneska je to naopak, kdy na to, aby člověk mohl působit na americké univerzitě, tak v podstatě, jako ne nezbytně, ale v podstatě musí být socialista, protože když není, tak je, jako není to tak drsný, jako že by musel podepsat, ale prostě v podstatě je to hodně filtrovaný. Přijím, že tohleto Začalo a přesně pravdu, v těch 50. letech s těma komoušema a přijde mi, že je hodně velký problém, když v boji proti těm socialistům začneme používat jejich zbraně, protože my si řekneme, hele, oni to dělají, tak my musíme taky, jenže v momentě, kdy si tohle to řekneme, tak jsme podle mě prohráli. Ne, máš pravdu, prostě, máš, a... absolutně máš pravdu. To, co jsem říkal, byla jako nadsázka, ale mě na tom fascinuje to, že jim to trvalo, než to ovládli 50 let. No jasně. A... To začalo v 60. Začalo to v 60. Mm -hmm. letech a teď jako je to vlastně v, tý, v jako, teď se to jako podařilo, teď už vlastně to jako mají tam většinu. Tak a tady bych teda zastavil ten klip samotný a pobavil se o samotných argumentech, který použil. Já tady jediný, co tady zdůrazním, je, že jako, sice Dan Vávra stáhnul celkový pohled na tu situaci, nereaguje na ten hlavní argument pokrytectví. Já začnu postupně několika věcí. Za prvé, tohle jsme řešili s Urzou, kde jsme se o tom už bavili víckrát a přiznali mi, že mám pravdu, takže vám to chci ukázat i vám jako na kameru. Tvrzení toho, že levičáci mají kontrolu nad americkými univerzitama, prostě není spravdivý. My jsme to analyzovali na Vejšce v Británii. Neexistuje důkaz toho, že by levičáci, nebo prostě levi, ek, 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 ekonomická levice kontrolovala univerzity nebo jakýmkoliv způsobem do toho zasahovala. Neexistuje nic jako. Kromě teda konspirační teorie, to, co říká tady on, že vlastně ti socialisté nebo prostě ti levičáci se snažili od prostě 60. a 70. let dobít to prostředí univerzitní a potom začít kontrolovat. Tohle to je opravdu vycucané z prstu a pokud tomu věříte, stejně jako já třeba věřím na Boha, tak je v pořádku tomu věřit, ale dodat to, že je to fakt jenom víra a není to podložený nějakým vědeckým důkazem. Všimněte si toho, co řekne dalšího. Ale na to poznamenávám 40, ale je to, 40, ale je to strašně jo. dlouhodobý plán, a to je přesně to. Jo, tohle je dlouhodobý plán. Žádný plán. Tu nikdy neexistoval. A pokud ano, tak veškeré vědecké informace, které jsem jako se snažil dohledat na tohle téma, tak opravdu ukazují, že neexistuje nadvláda v těchto oblastech. Jedna z těchto studií, které mimochodem můžete najít v popisku tohoto videa, uh, ukazuje, že opravdu existuje prevalence liberálních učitelů nad konzervativními. To znamená, že je víc učitelů a profesorů na amerických univerzitách, kteří se identifikují jako liberálové či progresivci, než učitelů, kteří se identifikují jako konzervativci. Pro mě, jako člověka, který se považuje za progresivního libertariána, uh, jako moje odpovědi na tuto statistiku je ano, samozřejmě, že jako pík společnosti, který je prostě akademicky vzdělaný, tak bude spíš progresivní. Uh, což jako není argument pro vás, abych to jakkoliv přesvědčil, akorát mně to naprosto dává smysl, že člověk, který prostě není homofob, člověk, který bude podporovat manželství pro všechny a bude zároveň například liberální feminista, tak asi bude spíš profesorem na univerzitě než člověk, který bude homofob, protože si nemyslím, že takovýhle člověk má intelektuální kapacitu na to například být profesorem jaderné fyziky. Uh, a nebo takto, má tu samozřejmě tu kapacitu, ale to neznamená, že statistický průměr těchto lidí bude odpovídat průměru progresivních učitelů. Každopádně, tohle je první věc a to je, že i kdybyste nesouhlasili se mnou s tím, že jako, na univerzitách je dobrý nápad, nebo jako, že, že, prostě konzervativní profesoři jsou nějakoliv jiný než liberální, dobře, tak stále je pravda to, že celý tenhle ten argument, který tady používá Dan Vábra, je konspirační teorie. Jako, nezakazoval bych mu to, ale konspirační teorii to určitě nazvu. Druhá věc, která mi přijde neuvěřitelně pokrytecká, a tohle je teda za mě hlavní důvod, proč nepodporuju jako jeho společnost pro obranu svobody slova, je to, jakým způsobem se Vávra staví ke cancel culture. Začnu několika uká ukázkama, jo. Jste Daniel Vávra na Twitteru, defund cancel culture, OK. Cancel culture, dobře. A tak dále, a tak dále. Takže, pojďme se pobavit, co přesně znamená cancel culture. Cancel culture is a phenomenon in which those who are deemed to have acted or spoken in an unacceptable manner are ostracized, ostracized, boycotted, or shunned. This shunning may extend to social or professional careers, whether on social media or in person, with most highly profiled incidents involving celebrities. So, what is the most famous internet example of celebrity cancel culture that you all know? J.K. Rowling. J.K. Rowling said her opinion on the internet... Lidem se to nelíbilo, především celebritám, celebrity jí za to cancelnuli, ona ztratila nějaké miliony, pozvánky, autorský práva, stále je to multimiliardářka mimochodem, ale jako, ztratila nějaké pracovní pozice kvůli tomu. Co mně přijde neuvěřitelně vtipné, je, že teda Daniel Vávra kritizuje tenhle ten postoj. On teda říká, že bychom neměli podporovat cancel culture a potom ve stejném dechu se stane tahle kauza. Vážená česká spořitelna, dodnes jsem od vás jako dlouhodobý klient nedostal žádnou odpověď, jak se stavíte jako generální partner VŠE k odvolání e, Miroslava Ševčíka z funkce. Miroslav Ševčík, děkan, byl na protestu Česku proti Bídě. Pokud se chcete podívat na moje video, o tom můžete se podívat. Pokud se i nadále budete tvářit, že vás tento problém nezajímá a ukončíme i moji obchodní partneři spolupráci. Dobrý den. Spořitelna dlouhodobě podporuje studijní programy a studenty VŠE nepodporujeme pana děkana Ševčíka. Plně souzníme s kroky, které v otázce dalšího setkání děkana Ševčíka podniká rektor VŠE Petr Dvořák. Takže Česká spořitelna, nebo jejich vedení, to je jedno, se vyjádřilo k tomu, že nepodporují děkana Ševčíka. Stejně jako Čeky Rowlingová vyjádřili svůj názor. Vávara na to odpovídá. Nevím, kolik u vás má uloženo tady i Mirdas 666. Já a přátelé, se kterými máme společného bankéře ve vašem privát, private bankingu, pár miliard. Osoba pana Ševčíka je Milhostejná. Co mi Milhostejný nyní je, banka, která se aktivisticky montuje do politiky kvůli anonymnímu účtu na Twitteru. Prosím vás, já nevím, jak jinak to vysvětlit, ale jako, už jenom jako z definice Cancel Culture, a mimochodem, můžete si najít jakoukoliv, nemusíte být Wikipedie, můžete být Miriam Webster, jakákoliv prostě slovník. To, co dělá Daniel Bavra jako celebrita na internetu, kdy reaguje na vyjádření nějaké osoby nebo skupiny osob na jejich politický názor, tak on říká, já stáhnu peníze a nebudu vás podporovat. To, co dělá, je cancel culture. Se vším všude. Má obrovské množství lidí, kteří ho podporují, má obrovské množství sledujících, kteří budou dělat úplně to samé, protože i on jako celebrita má dosah. A já teda tvrdím, jako můj konzistentní názor je, cancel culture je v pořádku, je v pořádku, že lidé se rozhodují nekupovat výrobky od tvůrců a nebo od nějakých prostě společností, kterým vadí. Například já se snažím nekupovat výrobky od Agrofertu, i když to je občas trošku těžké zjistit, co všechno je nebo není od Agrofertu. Stejně tak, on má právo si říct, že teda nebude kupovat výrobky od České spořitelny. Ale potom, když neustále tvrdí, že cancel culture je zlá, a potom tvrdí, že mekartyism, kdyby nespůsobil nárost socialistů na univerzitách, tak je v pořádku, protože je v pořádku vyhodit komunisty z jítých práce, tak já opravdu si myslím, že tohle je pokrytecký přístup. Že já bych opravdu chtěl slyšet od Dana Vávry, protože přiznám, že tady jako říká, jo, byla to nadsázka, odvolávám to a tak dále. Na druhou stranu bych chtěl slyšet, jako jestli on si myslí, že kdyby mekartyism fungoval, a dokázal by vymítit komunisty ve společnosti? Zda by to z principu svobodné společnosti podporoval? Zda si myslí, že je teda v pořádku, že teda stát vnutí nějakou ideologii a zakáže svobodu projevu lidí, se kterými on nesouhlasí? A já se bojím, tohle je pouze moje prezumce, že odpověď nebude konzistentní z jeho pohledu. Mimochodem, kdyby vás zajímalo, zda by jako Dan Vávra jako dokázal obhájit tyhle výroky v diskuzi se mnou, Uh, já bych to taktéž rád věděl, už jsem ho kontaktoval asi tak za poslední půl roku víckrát a nikdy jsem nedostal žádnou odpověď. Kontaktoval jsem ho ještě ve svém prostě socialistickém období, kontaktoval jsem ho teď konc nedávno ohledně toho, že bych ho rád pozval do debaty uh, na moji debatní konferenci. Mimochodem, 10.06. je debatní konference, na kterou už přijďte, máte link v popisku tohoto videa na Facebooku. Uh, každopádně odpověď žádná není. A tohle z toho říkám z jednoho prostého důvodu. Pro mě osobně je neuvěřitelně vtipné, jak často konzervativní lidé a povězme i lidi, kteří jsou prostě proti nějakému tomu mainstreamu, říkají, že je nikdo nezve do relací. Že prostě konzervativní lidi a lidi, kteří jsou například na té, prostě, povězme, obvinování dezinformací, tak říkají, že je nikdo nezve do médií nebo do debat. Já tyhle lidi zvu neustále. Já chci debatovat s Hamplovou, já chci debatovat s panem Vávrou, já chci debatovat s Filipem Turkem, já chci debatovat s kýmkoliv. Maximálně tak, jako, s kým bych asi nechtěl úplně debatovat, je někdo jako Danny kolá, protože se reálně fyzicky bojím o svoje zdraví. To je asi tak jediný případ. A kromě toho, protože se Dané Vávry nebojím, že by mě fyzicky napadnul, tak bych ho rád velice pozval. Problém je ten, že právě tito lidé sice na jednu stranu říkají, že svoboda slova je důležitá, že cancel culture je zlá, tak potom se dopouští sami cancel culture a sami nechodí do debat k lidem, kteří mají opačné názory a zvůj do těch diskuzí. Což mě osobně Přijde pokrytecké. Každopádně, pokud vy se debatování nebojíte, rádi byste se v tom zlepšili, určitě přijdete na debatní konferenci Saturday nebo prostě sobota 10. června, uh, bude to pořádat ve spolupráci s Cevro Institutem a bude tam mnoho různých řečníků, bude tam Patej Kořenář, bude tam Branjo, Branislav Fečkočekin, což je můj debatní kouč, taktéž Milan Kovačič, kterého všichni znáte z mého kanálu a... Doufám, že tady mám poslední slot, který mám napsaný ukázková debata kapitalismus versus socialismus. S radostí do tohoto vlákna dám pana Dana Vávru, který mu jsem ohledně toho psal už několik zpráv a rád bych ho prostě nechal diskutovat na tohle téma, protože mi přijde, že uh, jako konverzace lidí je ve svobodné společnosti neuvěřitelně důležitá a byť je v pořádku nekupovat výrobky nebo nepodporovat nějakou organizaci, protože s ní nesouhlasím v rámci nějakého prostě cancel culture movementu, tak na druhou stranu si stále myslím, že je dobrý nápad o tom diskutovat. Takže tohle je za mě vše, děkuji moc za sledování a mějte krásný zbytek dne. Čau.